Kdo pak ví, kam jej zítra pošta ručí a kolik náhod mu poručí. Chtěl bych jen vidět zář očí, které budou je číst. A šel bych cestou prašnou, co nikdo nesměří, sám jedenkrát bych splnou prašnou cinklu dveří. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říži divů. I když dámy košem, až řádky bude číst, já chtěl bych být tím listonošem, neboť jsem si jist. Bude v očích mít úžas, jak Alenka v říži divů.